se Stanislav Pitáš a pocházím z Trutnovska. Díky tomu, že jsem bydlel v Trutnově, tak jsem to měl kousek na Hrádeček. Zrovna seděl v restauraci, kde jsem si teda půjčil od nějakého, prostě bylo kolo opřený po hospodu, jak jsem ukrad. A jel jsem na Hrádeček a měl jsem štěstí, že jsem projel, že prostě si mě nikdo nevšim. A druhý štěstí jsem měl, že byli oba doma, Václav i Olga. A třetí štěstí bylo, že mě přijali. A tam jsem po nějakých hodinách zjistil, normálně jsem se představil a řekl jsem, proč jsem přijel. A tam jsem zjistil, že teda pravdu mají oni a ten kolizárat. A po pár setkáních na Hradečku jsem věděl, kde je moje místo, na které straně barikády. V tom Trutnově v roce 80-81 jsem podepsal Standovic Borůvkovi chartu 77 a od té doby jsem prostě za tím podpisem stál. Jo. Nebyl jsem jeden z těch signatářů, kteří podepsali chartu a pak se takhle rozplynuli v davu, anebo dokonce jich pár, ale bylo jich opravdu pár, odvolali ten podpis. Já když jsem někde psal nějakou stížnost, byl jsem tím poměrně známý, že jsem psal stížnosti na úřady a na státní bezpečnost, tak vždycky vedle toho podpisu bylo signatář charty 77. Vlastně nebylo v tomhle systému, v tomhle zřízení nic, kde bych nebyl, jo. Ale ničeho nelítilo. Nejhorší byl ten blázinec asi, protože když vás zavřou do kriminálu, tak máte nějaký datum k výstupu, když nic neuděláte. Tak vás musí pustit. Než to v tom blázinci nevíte vůbec nic. Teď jsem byl v tom, a teďka ale mě umírala ta máma, rozumíš to? A já jsem věděl, že ještě moc, a teď jsem věděl, že mám 10 měsíců před sebou, nebo kolik jsem dostal. Takže se nedožiju toho jejího rozloučení s ní. Takže jsem si dal podmínku, že přeruším radovku, pokud oni mě na den přerušejí vazbu, nebo pustí na den, abych se rozloučil s mámou. A teď si představ, že nastala situace, že teda za mnou přišel ten vychovatel, ten bachář, a říká, když si teď vezmete snídaní nebo oběd, tak vám bude přerušený výkon, abyste se mohli rozloučit mámo. A teď si říkáš, hele, to jsou svině, ty nedodržej slovo, to jsou komunisti všechno, ty se tady najíš a je malováno. Jo, už nemáš, už nedržíš žádnou ladovku vlastně. A nikam tě nepustí. Ale na druhou stránku si říkáš, no, ale je to máma, kterou už nikdy neuvidím. To není možné, kdo jakoby si mě viď. Jsou taky lidi, mají rodinu, matky. Tak prostě jsem se rozhodl, že se najím, jak jsem se najet. Oni opravdu přišli, jo, teď si věci, říkám, tak to jsou frajeři, protože to je známka toho, že buď to tě budou eskortovat někam jinam, do jiné věznice, anebo tě prostěji. A oni mě odvezli škám do ostrova a to říct, co nejdál. No a pak teda máma umřela, přišlo parté a teď musí zažádat někdo zvenku, aby ho na tě pustili a někdo si pro tebe musí přijet, je. Takže ta moje partnerka a sestra tak tam napsali, jako, aby mě propustili, musí to být potvrzení z městského úřadu, že skutečně ten člověk umřel, že v té parté si mohl někdo vyrobit. No a ona uvidí. Mě nepustili. Takže to byla blbá chvíle. Muselo být hodně. To bylo na ono, proto nenávidím komunisty.